Budu si zdravit vás Piplaycest a to z informáčku. Informáček jsem se vám rozhodl natočit, protože já nemám furt moc jasno vlastně kdo je do té soutěže přihlášený a kdo tam chce být. Tak mě prosím vás po toto video pak napište. Napište tam například, že já jsem přihlášený, abych vás prostě mohl zapsat do toho hlasování. No, tak to by bylo u té soutěže asi všechno. Já jsem chtěl ještě vám poděkovat za odběry a za lajky. Byl bych rád, kdyby to tak pokračovalo a tady takhle bych asi s tím informáčkem skončil. Tak se zítra těšte na vítěze této ankety. Já už si stahovat nějaký program na losování. No tak se mějte, čau.